What's up? Pardon, já Dobrý. jsem to nepochopil ještě jednou. What's up? Vítejte u dalšího videa lidi, kde jsme dneska, Karpi? Jsme v Zooplasy, lidi. Co budeme dneska dělat, Pety? Budeme hrát hide and seek a minigolf, lidi. Jaké jsou pravidla na minigolfu, řekne Karpi? Máme kolo štěstí, lidi, a jsou tam jenom negativní pozice, ze kterých budeme jakoby střílet. Já děkujeme samozřejmě Zooplasy za minigolf a za zvířátka, že uvidíme lva a doktora a... Kámen, nůžky, papír, teď. Takže začínáme za 3, 2, 1, teď! Karpi, ježiši! Tak já vůbec nevím kam. Jako já Vůbec. absolutně Já vůbec nevím kam. Ty to neznáš. Tak pojď do zádu tady. Ty jsou hodně pěkný. Já přemýšlím, že bych šel někam jako tady, kámo, třeba. Že by ho to nemuselo napadnout. Jo. Jakože, no počkej, co když zalezu třeba takhle jako jsem za ten. Takže lidi, spouštím stopky, jdu pikat. Jdeme na to. Pety, tady máš kamarády, tak pojďme. No já jsem chtěl takhle zalézt někam. Je to hezký tady úplně. Tak je to tu hrozně pěkný. Hezký ne, tady. To je krásný. Koukejte se. Oh my god, bro. Pety, ty jsi hrozně strašidelný. Ty vole lidi, jako nevím. Počkat, kudy? Můžu jít tady dál? Nebo? Hladomorna. Ty krávo. Ty vole, tak to je actually creepy. Tady to je reálně creepy. Začíš? Jdeme. Tak a zdar, a já jdu tam. Já jdu taky tam. Ty vole, OK. Ty vole. Takže teď jsme v minutě a půl. Kluci pořád nikde, pořád jsem nenašel. Pokračujeme. Ten je krásnej. Kámo, tak ten je krásný, ten tygr. Kámo, tak já myslím, že nebudou vůbec vidět. Ty jsou hrozně pěkný. Pojď, že jenom máš staknutý. Wow. Ty vole, let's go. Ty krásu, jak si moje státně leží. Edo, já nevěděl, že tady jsi s náma. Tady další Pety. Jako tady nás nemáš ten snajtron, když půjdeme reálně. Lidi, je ten nový pavilon, já nevím o tom, jestli jako kluci o tom ví. A jestli tady vůbec jsou, jako podle mě ztrácím čas, ale aspoň to zkusíme a uvidíme. Tak what the fuck? Ne, pojďte. Edo. Tak to není moc hide and seek. Kámo, ježiš, tak ten je nádherný. No, to se mu nezdáme. Komu se mu nelíbím, no. Mini. Jo. Ty vole, zdar? Ty vole, nazdar. Co, koneš mě? Konečně. Tak já se bojím hrát. Jako já se ho bojím normálně. Ty vole. Jako. My jsme se s hide and seeku udělali jakoby takovou prohlídku zoo. Ale já si myslím, že možná jakoby spot. Hej. Pusiku. Štěpy! Lidi, koho jsem tu našel? Tak jdeme za ním, pojďme se na něj. Štěpo, já nevěděl, že jsi tady.
jakoby, tady mi karpy nemáš šanci najít. Tam jsou jakoby, takhle tady jsou ty vlci. Já jsem tu zalezl nějaký jako hřiště ještě, takhle za strom. Štěpo, prohrál si. Neprohrál jsem. Jdeme hledat Peťu. To jsem ještě nenašel. A víš, kolik mám? Teprve 5 minut. A to jsem tě hned Tam našel. jsi šel rovnou sem, ne, reálně. Reálně jsem No. sem, a ještě na kameru říkám, jestli ne, že nevím, jestli jako o tom víte, o tu tom. Lidi, je ten nový pavilon, já nevím o tom, jestli jako kluci o tom ví. Takže se tady takhle jako, ty vole, já se vlastně jako nesednu úplně. Ale já budu takhle asi opřený. Good luck, karpy, good luck. Jdu napsat nějakou indici na skupinu. Ale to teď dobrý point od kameramana docela. Ne, vymyslel jsem to já, ale zase to dává za zásluhu on. Podle mě Petty bude tady, Of course, že podvádíte prostě. protože Petty má rád okřídlence a celkové věci, co mají zobáky. A sami vidíte, že Že klovne, kámo. Fakt doufám. Ty vole, byl ready. Lidi, upřímně si myslím, že karpy nemá moc šanci jakoby nás tu najít. Protože je to fakt obrovský. Tady se kochám jakoby mojí věkovkou na dětském hřišti, jsem tady schovaný za stromem. Pro mě brutální peďák, tady na mě čumí ten táta. Píči. A jako možná mu půjdu někam naproti, tak jako to natočit. Já se z něho prdel trochu. Petty, já nevím, jako podle mě jsi strašně nápadnej, ale je to úplně očividný, že pojďte lidi, jdeme. Kde asi ten Petty je? Lidi ne, myslím si, že mi karpy našel možná. Sakra. Říct nějaký fakta o Petty. Snad nejsem slyšet teda. Je tady! Vidím tě, Lidi, asi mi našel. vidím tě. Ale musím, stačí, že tě vidím. Lidi, ach jo, karpy mi našel. A hele, chcete říct, pod kolik jsem to měl? Mám to pod 9 minut. Ty vole, já to musel být 4 hodin a už to mi neříká. Ne, oni šli přímo sem, mi přijde normálně, že to věděli. Mimochodem, říkal... Počkej, naše jste mě poštěpováš. Jo. Ne? A to jsem Ty ještě... veš Štěpán. Lidi, a to ještě mimochodem Nel mi říkala, to chci říct tobě hlavně, že tady jako nebudete, že to je nový pavilon. Já říkám, ty smrdí určitě jako o tom neví, ale jako jdeme a najednou jdu, jsem u vlka a říkám, hezký vlk a Štěpán najednou. Čau lidi. Tam vzadu. Stopuju 9 minut. 19 sekund. Moc děkuju všem za účast, kluci, díky. Díky. Kurvo. Tak dámy a pánové, právě se nacházíme u golfu a co nás kluci čeká? Máme tady kolo štěstí. Takže před každým prostě tahem, stroukem, strouk, si bude muset spinnout kolo. Začínám točit lidi já teda. Odpal pozadu. Otoč se. Teď točím já. S jedním vokem. Budu mít jenom přivřený. Takhle. Yes. Péťa. Jo, Ne. poslepu. Jdu poslepu. Yes, tak nice. Já to tak trefil zem. Tak já zavírám oči lidi. Easy fucking shit! Já ti budu to, pojď. Ty krávu! Málem. Musím mu vrátit palce! Dámy a pánové, já jdu na poslední pokus a myslím si, že to jako dám na 3. pokus. Ne! Kurva! Ne! Zahrál jsem. Ne, to bylo moje. Tak co? Jo, dobrý! Tak Štěpán může do... Jo!
Dal to! Wow! Hop! Jsme na dvojce a Karpy má... A co mám? Hraj celou. Tomku s jedním okem, jako já. Dobrý, tak to je fajn. Je to celkem na hovno, musím říct. Teď já? Odpol, ty vole, taky pozadu. Takže Pozadu. to dělal Karpy před. Jo. My jsme si to jako To jsme prohodili vyměnili. vlastně. A teď Péťa. Takže já budu mít to stejný. Astronaut. Astronaut! Ne, Musíš to nakouřit. Na kus to ale musíš si pro něj jít. tak Už to skončí někde u Sulika. No. Tak lidi, jdu na to. Py. Mám zavřený oko jedno. Ty vole! No fucking way. Jo! Kladivem, za tou kládou. Tak to bylo hustý, no. Teď jdu já. Takže ty. Tak astronauta musí to prostě totálně napálit, ty. To je těžký hrozně. No to je to nejhorší, jako napálit. Prostě to napal, Pety. Napálit to, čo má vyhul. Bacha, bacha. Fakt nejde, kámo. Bacha, bacha. To letělo. Jako dá to za sebe. Jo. Tak lidi, teď to jdu dát na druhý pokus. Mě to nikdy moc nešlo. Špufe, vole. Hele, ty vole, dobrá. Hele, Já 4 mám. Yeah! hele, ještě. Jsem úplně na stejnou, Petr. To si děláš prdel, Pety? Yes! Posun si míček o krok blíž. Jo! Tak já mám hole in one, to znamená, že mám jenom jeden shot, že to můžu dát jenom na hole in one. A když ho nedám, tak mám rovnou 7. Jo. Tak pojď, chlapče. Skoč při odpalu. Při každém Jak odpalu jako? musíš skočit při každém odpalu, takže musíš dělat takhle. To si děláte nové prdel. Je to divný. To taky vypadá dobře tady. Aha. To mám udělat, ty vole. Jako... Pety, to se Lidi, děje. takže my oba se Štěpou máme 7, protože Štěpa to nedal na hole in one, takže má 7 a já jsem nám ztratil jeden míč, to už jsem radši nehrál, abych měl taky 7. To Takže jsme hrozný tragédii. máme oba 7. Jo. Jednoručka. Jednoručka! Ajajajajaj, tak to není bude úplně. těžký, to bude těžký. Teď já. Wow, co ti padlo? Ne. Holy one, zase! Zase. Astronaut. Ne, Astronaut. ne, ne, už ne. Wow! Dobrá, hezky. No way, skoro! Hele. No way, kámo, no way, no way. Ty jsi mě posunul! Lidi, já si jdu pro to vítězství prostě, teď jdu dát se na druhý pokus. Jo! Yes. Ty jsi fakt dřeva. Dobře! Lidi, já jsem prostě neskutečný, jo. Ne, protože má jenom štěstí na kole, to A neskutečný budu a jdu se zatočit. není neskutečný. Hole in one. Let's go! Ale jako tady, Tohle to je zóna dobrý. jako tady je to hodně possible. Tady to je reálný, hodně tady to je possible. reálný. Teď já. Teď těšič. Jsem na srač. Ne. 10 otoček, 10krát se otočíš Ale okolo úplně u hole. každý. Úplně u každýho strouku mám 10 otoček okolo. Tak to je jenom má toho. Ty? Tak pojď. Prostě něco dobrýho, konečně, prosím. Jsem měl nic dobrýho. Taky si na srač. To stejný. Krpiny na hole in one. Ale já to dám, bacha, ještě pomazej. Nedáš to? No fucking way. Jo! Má 7. Tak Let's go, let's já mu go. rovnou napíšu. 10. Hned, a hned, a hned. 7. Dobrý dribble, dobrý dribble. Tak to doma už znova nedal.
Ani hovno, kámo, co? Kde se podívej se na video? No jo, ale jak jsi to udělal? No to mělo obráceně dvojí, ty vole. Prosím. Není tam, není tam. Tak Pety znova, no. To bude snad nejtěžší jamce, kámo. Co děláš? To fakt nejde, kámo. Astronaut. S jedním bokem zase. Teď To je Péťa. super, ale jako s jedním okem je fajn. Hole in one. Kámo, tak to jdu pro 7 normálně. Prdel. Lidi, tohle, co jste tady viděli, neskoušejte doma, Štěpa je v pohodě. Ale dobře se mu napálil docela, no, to teda o tom žádná. Kluci, jdete! Tak pojď, kolo štěstí. Tak jo, karpy. A hop, Co tam je? skoč při odpalu. Jedno oko zase. Jo. Jo, tyhle, to je dobrý. Skoč při odpalu se mnou. To ne, Yeah. to už ne. Taky díra. Je. Vozvod znova, Děláte si vod prdel. znova. Lidi. Jsi normální? Je to úplně... Cože? Ty, To jsi úplně zvláštní. ty vole, teď by si mi asi urval obě dvě nohy. Já to měl málem v obličeji. Pojď, Pety. Ty pičo, to je úplně na hovno. Lidi, já si myslím, že to tady je na dlouho, takže tuhle jamku skipneme. A pak vám ukážeme vítěze jenom. Protože tohle je fakt šílený, ty vole. Štěpa mi normálně málem napálil, ty vole. Edo? Edo, zatoč. Klikej. Tak ho nech bej, tak ho bej. To nechápu. Odpal pozadu, takže zase pozadu. Teď já? Pak Hele, on, prstám. když tě kouká, tak je... Musím odpalovat prstama. S okem. Jedním Let's okem. go, to je Ej. dobrý, to je dobrý. Bylo to vidět. Peťa to nedal, lidi. Jo. Takže lidi, já jdu teďko na druhý pokus. Viděli jste to? Musíš to umět hrát prostě. To je pravda. Ty vole, to nakládání. Hustý. Co se stalo? Nevím. Takže všichni na dva? Já na 3. Co tam je? Hole in one. Yes. To prdele. To je dobrý. Teď já. Skoč, to jsme ještě neměl, skoč při odpalu. Spin, ukaž. To řekl schválně. A co mám? Odpal pozadu. OK, to jsem taky ještě neměl. No. To nedá. Ty actually. To dá. Tím pádem má 7. Jako Karpy už určitě nevede, má 7 zase. O! Do prdele. To jedem. To je druhý. Tvoje dobře. Jej, It's not worth it, bro. Do prdele.
Hezký Pety. Jejda. Prosím, to je fakt hovno. Hezký Pety. Dobře. Yes. Kde je? Takže máš 7. 7. To je hrozný, promiň, ale to je fakt hrozný. Co? No takhle ze zdola, teď Jo. vypadáte jak exotí. Takže dámy a pánové, teď nás čeká poslední stanoviště. Moc děkujeme Zooplasy za to, že nám poskytl takový prostory. Jsem první. Jsem Já první. vedu. Ne, Jsem děkujem první. Plasům. Zo. Díky moc. Děkujem moc. Taky A ti chtěli jsme děkujem. říct, že sice dáme jenom 10 jamek z 18 a těch 8 je ještě zajímavějších, než jste viděli. Takže si určitě přijďte to zahrát. A jsou tady hlavně krásné zvířátka Takže a my to jsme- uvidíte. My vlastně, jsme ty jo. sluníčka. Astronaut? Slepejš, dobře ti Slepej, tváří. ty vole. Jsem rád. Díky bohu. Jednoručka. Jednoručka není špatná. A jdeš ty? Vem si to. Hraj celou jamku s jedním okem. Takže Ty surikatky lidi, jsou fakt mega hezký. já jdu poslepu. Chtěl bych říct, že moc děkuju všem za to, že jsem vyhrál. Co na to říkáte, kluci? Takže jsem nevyhrál. Že hrozně doufám, že prohrát. Já si myslím, tyhle že- vítězci jsou jo. fakt na píči. Myslím, že já vedu a Jdeme na to prostě. Mám zavřený oči. podle mě ne. Tak jdu na to. Až prdel, ne. Mě to v životě netrefíš. To si děláš prdel. Šibe. Jsi za podvodníka, kámo. To si děláš prdel. What the fuck je? Je to v té díře? Lidi, to je ono. Na první pokus. Na první pokus. Já jsem to taky koukal, já jsem taky viděl, že to tam nejde. Tam nebylo, vole. Tak pojď, Štěpade, na věc. Poser mi. Kde to by to tam spadlo teda? Já nechápu to, ty vole. Já to vezmu tam dole. Tak pojď. Teď jde Pety na věc. Yes! Easy, na jednu. Hele, to tam jde. To tam je. Kámo, jak to by to tam mohlo spadnout, vole, jako. Ne mě, ne mě, ne mě, ne mě, ne mě, ne mě, ne. Já musel jak, že to tam nedá. Yes! Let's go! Takže dámy a pánové, právě padla poslední jamka. A já jsem na prvním místě. Děkuju kluci, díky. Kolik jsem vodu? 39 lidi, 39. 39. Štěpo, kolik jsi měl ty? Já jsem měl 33. Dobře, Štěpo. Díky. Štěpo, dobře ty. Kouknu se ještě jednou, kolik měl Štěpa, protože já jsem Mimochodem, první. Karpis to dal do chatu a chat to spočítal blbě. Štěpa má 45, jo? Já mám Tady by jenom měli 39. jakoby sčítat už základní číslo do 10 bych. Ne, prostě mi to šlo zbytečně tohle celý vypočítávat. Já jsem to měl rychlejší než chat. První, druhý, třetí dřevák, tak. Kdy prohrál jsem, je to tak, no, měl jsem asi 50 bodů. A příští video ho Karpis čeká mimochodem měl trest. štěstí a ještě dokonce podváděl. Ty jsi mi to tam, ty vole, počítalo, ty Podle mě debile. Skarpy podváděl, Dvakrát podváděl, možná 3krát. Lidi, vypište tresty do komentářů, kdyby se nám nějaký líbil víc, tak Ale je to překvapení. to možná udělám, no. Lidi, kteří jsou za váma, vás vždycky budou soudit. Nenechte se tím ošálet, jo? Jděte se za své. To bylo hluboký. Díky kamera.
Takže lidi, Moc děkujeme že jste se kameramance. koukali. Děkujeme kameramance, možná dostane i něco. Možná dostane i lízátko. Vyhrál jsem. Štěpa se přesto nepřenese, tam už tady mu to šrotuje, je z toho Vyhrál hodně jsem, v já jsem prdeli. prostě vyhrál. Je z toho hodně v prdeli, už to vypni. A my se s váma Moc každopádně děkujeme, loučíme. jak vám, tak zooplasy a mějte se krásně. Děkujeme ještě zooplasy. Zooplasy. Všichni zooplasy. Zooplasy. Čau. mějte se. Vyhrál jsem.